stvárnění mých osobních příběhů a představ o životě v souladu s reálným životem. Design je vlastně zdrojem jako určité emocionální nadhodnoty, kterou je schopen poskytnout výrobku nebo službě. Design pro mě je výraz naší dnešní kultury. Je to součást našeho života. Je to něco, co ovlivňuje náš každodenní život a co ovlivňuje taky náš sváteční život. Design pro každého tvůrce znamená sebevyjádření, sdělení něco okolí. Design je pre mňa osobuje viac menej všetko. Je to estetický pohľad na svet okolo nás. Je to maličkosť, ktorá robí ľudí možno šťastnými. Design je věc názoru. Dokonce může říct, že jako ošklivé může být krásné. Pro mě je to vlastně jako slovo, který prochází jako transformací. Jsou prostě jako slovo jako sklenice a to je pořád sklenicí, ale design se pořád někam jako vyvíjí, nebo vůbec to slovo není jasný, jakože vlastně jednou je to nějaké tvarování, jednou je to nějaké mentální přemýšlení nad jako strukturou informací. To, o čem pro mě design je, není jenom o formě, ale je to i o tom, jakým způsobem ten produkt dokáže fungovat. A hlavně i jakým způsobem dokáže se v uvozovkách zničit po tom, co už doslouží.